Se svou organizací OPIM, toho pro upozaděné skupiny obyvatelstva v pracovním prostředí, udělala možná mnohem víc, než si dokážeme představit. I díky ní, jejím kolegyním a kolegům, v pracovním prostředí nemusí nyní handicap nebo odlišnost znamenat velkou překážku. Pozvání do dnešního Growby v Google Talks přijala Jana Tikalová. Jano, díky moc, že jsi přijala pozvání. Ahoj, Kovi. Vítej v Growby v Google Talks. Na začátek otázka. Diverzita, inkluze, to jsou pojmy, které v posledních letech slýcháme často, ale ty už se jimi zabýváš 20 let. Nepředběhla si trochu dobu? No, když to vezmeš takhle, tak asi jo, ale já jsem tenkrát před těmi 20 lety vůbec jako nepřemýšlela nad tím, že to téma nebo vůbec jako i to slovo diverzita bude mít někdy v životě takovou velkou váhu. Ono teda jako musím i říct, že dřív spíš před těmi 20 lety jsme se bavili o začleňování lidí a o lidských právech. Mm. To slovo jako takový diverzita úplně nebylo. Ale ve své podstatě to, co děláme dneska, jsme dělali i před 20 lety, teda samozřejmě úplně s jiným záměrem. Záměrem. Ale já si říkám, protože to jsou vlastně pojmy, které jsou často používané, možná i trochu zneužívané a možná ne vždycky vnímáme ten jejich pravý význam. Tak možná na začátek pojďme se pokusit o nějakou definici třeba toho pojmu diverzita. Jak ty ji vnímáš? Rozklíčovat to. No, já říkám a vždycky jako se snažím o to, aby ta diverzita jako slovo jako takový bylo vnímáno, že to je různorodost, která ale se týká nás všech. Není to o nějakých jenom menšinách, ale máme různorodost mezi talenty, máme různorodost zkušeností, máme různorodost kreativity. Takže i všímat si tady toho, to, co většinou jako není úplně vidět. A já se taky nemyslím ani, že jsme úplně objevili Ameriku se slovem diverzita nebo vůbec jak s tou různorodostí, protože ta tady vždycky byla a bude. Možná objevujeme Ameriku a proto ta váha teď je taková důležitá v tom slově inkluze. Kdybych to měla úplně jednoduše vysvětlit, tak je to, pojďte mě brát takovou, jaká jsem. Nestavte mi tam ty překážky, ať jsou to překážky toho, že lidi mají nějaký diskriminační názory nebo nerespektují tu moji odlišnost, protože já chci být sám sebou nebo sama sebou. A tohle moc se neděje, takže úplně jednoduše musíme se s tou různorodostí naučit pracovat. A kdybych to měla uvést na úplně jako jednoduchým příkladu, máš kolem, máš u stolu prostě 10 různých různorodostí, ale ty dáš přístup a slovo jenom 5 lidem z nich, tak jako k čemu ti potom ten stůl s těmi 10 různými typy lidí je, pokud nezapojíš a nezačleníš všech 10. Rozumím. Já si skoro říkám, že by tyhle pojmy potřebovaly nějaký krizový PR, protože v pracovním prostředí, o kterém se dneska budeme bavit hlavně, tam je slyšíme často, ale v tom celospolečenském prostředí mají často takový určitý negativní nádech, nebo se lidé automaticky proti tomu vyhraňují, protože z toho cítí něco, co jim nebude příjemné třeba. Čím myslíš, že se to stalo? Nebo vnímala jsi ty nějak proměnu toho, jak jsou tyhle pojmy vnímané? Rozhodně v průběhu těch 20 let se to radikálně změnilo. Já si myslím, že a změnilo v tom celospolečenském kontextu tak, že lidé více říkají, co si myslí a díky sociálním sítím se skrývají možná za toho, kdo jsou a řeknou, co si myslí, takže více hejtu. Což před 20 lety my jsme neměli sociální sítě, my jsme neměli Facebook a tam se vystřihovat písmenka z letáku a posílat poštou. Tak, že? A když bylo nějaký PR, tak to bylo jako v tisku jenom, že jo. Takže lidi, bych řekla, mají jako větší odvahu říct, co si myslí. A zároveň je tady jako fake news.
že lidi neověřují informace, je tady nějaký celospolečenský strach, obava z toho, že přijdeme o naši kulturu v případě, že tady budou uprchlíci. Jo? A vlastně se velmi lavinovitě šíří. A tak jako tady v tom vidím obrovský kus práce před náma v tom celospolečenském kontextu. A samozřejmě taky i jako několik výzev, jo? Výzvy té politické korektnosti, a co ještě já můžu říct, obavy z toho, abych jako někoho neublížil, někomu neublížil. Co je za tou hranicí už toho, že to může být napadeno jako například, že to je rasismus a objevuje se to. A to mě tady jako například strašně děsí, že nevím, jako společnost nebo některá část společnosti se snaží měnit historii nebo zapomenout na tu historii, vymazávat jako pohádky pro děti Maková panenka, kde byl díl o motýlu Ibrahimovi, takže to se zpochybňuje, jako jestli to není rasistický, jestli to není proti uprchlíkům. Včelí medvídci, kde ve písničce Bílá, bílá, kdo by ji neměl mít rád, nebo tak nějak, jo, taky to soudní znalec se musel podívat na to, jestli to náhodou není prostě rasistické. Takže to jsou taky ty extrémy, který mě osobně děsí. A zase jako na druhou stranu, když to porovnám 20 let předtím a dneska, tak to, že v společnosti to téma, jako firmy v tom firmním prostředí, to téma začíná vnímat velmi klíčové k tomu, aby vůbec ta společnost byla konkurenceschopná, tak to mě těší a tam vlastně tu sílu a tu energii věnujeme. My jsme teďka zabrousili trochu do toho celospolečenského dění, kde ta debata probíhá posledních pár let velmi intenzivně, ale pojďme se podívat do těch firem. Když o inkluzi a když o diverzitě přednášíš, děláš workshopy, v čem pro firmy může být vlastně výhodná, ceněná? Proč firmy chtějí tomuhle jít naproti? Co jim to může přinést? Tak ono už je to i, jako máme k tomu spoustu studií, že pokud je firma, která má ty zaměstnance velmi různorodé, tak jim to přináší nějaký benefit, přináší to profitabilitu. Jsou na to studie. To je jako jedna věc. Ale ten klíč k tomu, a zase se vrátím, ano, máme tady diverzitu, ale neumíme s ní pracovat, tak tam teďko já pozoruju to velké uvědomění, aha, jak tedy jako můžeme být inkluzivní a co to teda znamená. Pokud chceme, aby zaměstnanci byli autentičtí, tak co pro to děláme? A jsou tady nějaké bariéry, takže vlastně začínají přemýšlet nad tím, my si chceme ty zaměstnance udržet, chceme si udržet ty talenty, ale oni jsou, ti zaměstnanci, třeba v různých životních etapách. Řeší možná momentálně nějaké různé životní situace, mají své individuální potřeby. Tak tady vidím obrovský posun v tom, že firmy vlastně zajímají tyhle ty věci. To v momentě třeba, já nevím, 10 let zpátky, tak společnosti tohle to úplně neřešily. No. A jde většinou ta poptávka zhora nebo zdola? Jsou spíš právě ti samotní zaměstnanci někdo, kdo iniciuje takovéhle snahy? A nebo je to naopak, že přichází buď ten vrcholový management nebo vedení firmy a říká, tady to bychom měli ve firmě změnit? Je to různý, řekla bych, ale spíš, že možná by bylo hezký porovnat před covidem a po covidu, po té pandemii, prostě před tím covidem, tak já, když jsem řešila tyhle ty témata, tak ti HR ředitelé říkali něco, bychom měli dělat, ale spíš to tak jako dávali do toho šiplíku, nebyla tam ta velká váha. A po tom covidu se to dost změnilo, myslím si, že jako tomu i napomohlo to, že práce z domova vlastně je možná. To, co dřív pro firmy, ta flexibilita nebyla úplně tak uchopitelná, tak myslím si, že to trošku nabouralo to myšlení, že i ty
rodiče, který mají ty malé děti, tak vlastně tu důvěru jim dáváme, že tu práci můžou udělat a udělají z domova a udělají stejně kvalitně. Takže myslím, že tady je obrovský posun. Ale jak jsi se ptal zhora z dola, tak ono to opravdu přichází různě. Tam, kde je to přesvědčení u těch lidí nahoře, tak si věci dějou strašně rychle a dělají se jako hezký věci, ale někdy se to prokousává z dola nahoru, nebo většinou je to z těch HR. A tam jako zase potřebujeme vymyslet, co z toho ta společnost bude mít, když teda si vezme diverzitu a inkluzi jako jedno z klíčových témat, protože samozřejmě ty decision makery zajímá ten profit. Rozumím, samozřejmě, tak jsou nahoře a za vším bohužel hledají peníze, ale co třeba obecně pomáhá k přesvědčení té firmy? Jsou to buď tyhle ty jako data, tyhle ty různý výzkumy, studie, nebo děláte třeba přímo na míru té firmě nějakou studii, která jim potom ukáže, co by se mohlo změnit? Jo. Ty data a studie, které jsou, jsou většinou ze zahraničí, takže tam my víme, že je jako jenom jeden takový ten puclík v té skládačce. Samozřejmě ty data interní jsou tou alfou a omegou. Takže nabízíme jim udělat si průzkum mezi zaměstnanci, který nebude o tom, jak ten zaměstnanec je spokojený, protože to mi moc neřekne, ale opravdu se ptát na tu angažovanost, ptát se na to, jak jsou z pohledu inkluze, začlenění zapojený, jestli tam musí skrývat nějakou identitu. A vlastně potom máme ty data, které jsou těmi stavebními kameny na té cestě v rámci té strategie, co teda vymyslíme, jak to uděláme, tak aby jsme prostě ty zaměstnance si uchovali, no, udrželi, aby nám ty talenty neodešly a zároveň i aby jsme byli ten brand, ten love brand, který má dveře otevřený pro všechny. Možná i ta situace současná, si říkám, na pracovním trhu, kdy opravdu to soupeření o talenty a talentovaný, možná i jako mladý lidi je velký, tak tohle může být asi taky motivace velká. Rozhodně. Pojďme se podívat na to, co děláš společně s Googlem. Diversity Meetups organizujete společně jednou každý kvartál, mám pocit. O co konkrétně jde? Tak už z toho názvu Meetup, tak je to takové setkávání, ale je to online setkávání v živém vysílání. Jak jsi správně řekl, je to jednou za kvartál, takže 4x ročně. A co je cílem, je vlastně přiblížit to téma diverzity a inkluze z různých úhlů pohledů. Především teda to máme pro širokou veřejnost, ale především je to tedy pro ty zaměstnavatele. A přinášet jim praktické nějaké nástroje nebo to, co funguje, co nefunguje, příklady z různých společností. Snažíme o to tam mít vždycky hosty a hostky z různých sektorů, že nejenom z firemního, ale i z neziskového, z veřejnoprávního, nebo přímo někoho, koho se týká to dané téma. Takže jako přinést ty různé pohledy. A pokaždé je nový moderátor nebo moderátorka. A ty téma, jak jsem říkala, jako všechno je to pod tou střechou diverzity a inkluze, ale jako bavili jsme se například o tom, o různých praktických nástrojů k tomu, jak vlastně s tím tématem pracovat, nebo jak víc zapojit ženy na konferencích, nebo proč jich je tam málo, jak motivovat zaměstnance, když pracujeme na dálku. Takže těch témat je spoustu, nebo vůbec proč diverzitu a inkluzi dělat, co to té firmě přinese. Takže jde vlastně o to vždycky popsat, nutno říct, že je to online, já jsem našel i videoarchiv vlastně těch už proběhlých meetupů, a jde vždycky o to popsat nějaké téma teda skrz oči a skrz možná úhel pohledu těch účastníků. V čem konkrétně to má ambici pomáhat, nebo kdo by měla být ta cílová skupina, ke které ty meetupy promlouvají? Tak je to takový filantropický projekt, který ještě nutno i říct, že je dlouhodobý, protože jsme přišli na to, že je o to velký zájem. A
Jsou na to velmi pozitivní ohlasy, takže není to pro nás jenom taková jako ad hoc aktivita. A je to pro širokou veřejnost, ale hodně je to spíš pro ty zaměstnavatele, aby tam nacházeli ty své typy. Ale jako může se přihlásit kdokoliv. Takže ten konkrétní cíl je určitá osvěta možná, dá se říct? Rozhodně osvěta a nevím, jestli i vzdělávání, já to trošku vidím propojený, no. Vzdělávání a osvětu, spíš to osvětu dělat. Dobře. Pojďme možná teďka na pár takových rychlejších otázek. To je segment, který máme v každém z našich Google rozhovorů, Grow with Google Talks. Tak já bych se na začátek zeptal na to, co vnímáš jako svůj největší úspěch. No možná to, že jsem vlastně u toho tématu vydržela tak dlouho. Několikrát jsem to chtěla zabalit. A co tě motivovalo v tom to nezabalit? Co byl nejsilnější motivátor? Tak jsou tam i osobní věci, protože já sama jsem byla na té straně, kdy jsem byla začiňovaná. Třeba to bylo v momentě, kdy jsem čekala miminko a bylo mi jako jasně řečeno, že teď ty priority budou mít někde jinde, přitom já jsem opravdu chtěla na nějakým určitým jedním projektu dělat. Mladí lidi, jo, my třeba když přijdeme do škol s takovým jedním projektem, který děláme už 14 let, tak to je třeba pro mě velký impuls, kdy to osloví to téma jednoho, dva lidi, to prostě pro mě má význam. I třeba stejný tady s tím Google Diversity Meetupem, já když jsem do toho vstupovala, jsme byli oslovený, aby jsme spolupracovali s Googlem, tak jsem si říkala, pokud to má oslovit jednotky, desítky, tak to bude mít smysl. Tak asi vždycky, jako když jsem byla na tím, jak jsem si říkala, v průběhu těch 20 let, tak prostě ten svět je neférový a samozřejmě před 20 lety jsem chtěla změnit svět z roka na rok, ale tak nějak to srdce tam furt je, takže... To je důležitý. S kolika lidma teďka na tom děláš? Kolik lidí je v OPIMu? Nebo s ním spolupracovat? No, tak takový ten core team, nás je kolem 13 lidí a plus máme ještě, spolupracujeme s jednotlivci z různých menšin a to je asi tak nějakých 14-15. Takže... Tak. A jakou firmu českou by si možná dala v tomhletom za vzor? Kdo to podle tebe dělá dobře? Tak to je strašně těžký teď říct, vybrat jednu firmu, protože se na mě ostatní firmy budou zlobit, že nevěnuju třeba, ale... Svedem to na to, že jsou to rychlé otázky a prostě není čas na to vyjmenovat všechny. Tak první, která tě napadne třeba. Hele, já bych možná asi dala teď úplně čerstvě, to je Avast, kde mají jako velmi dobře propracovaný se zaměřovat na zaměstnance a diskutovat s nimi a vlastně mají jako vytvořenou strategii, jako balíček různých aktivit k tomu, aby to téma postupně prosokávalo skrz tu firmu. A je to na nějaký pravidelné bázi, není to jako jednou za půl roku něco uděláme. Takže myslím si, že tady to je hezký modelový příklad. Ono totiž je často slyšet, když se mluví o třeba zastoupení žen, nebo zastoupení menšin, nebo zastoupení třeba i handicapovaných zaměstnanců, že firmy říkají, no my bychom je rádi nabrali, ale oni se k nám nehlásí. A právě to adresuje váš nejnovější projekt, řekněme. Jde o Diversity Talent Pool a ty jsi to popsala trošku jako Tinder. Takže chápu, že to je pouze jako paralela, ale jak to teda funguje? Spojuje to nějak zaměstnavatele a žadatele? Přesně tak. Uchazeče a uchazečky o práci, kde my se zaměřujeme na ty lidi, kteří to nemají úplně jednoduchý na ten trh práce se dostat, protože prostě buď zkrátka jako
mají nějakou tu predispozici, ne, jsou nějak omezení v něčem. A teď nemyslím jako jenom, že jsou na vozíku, ale třeba potřebují nějakou tu flexibilní pracovní dobu, pečují o děti, pečují o starší rodiče stárnoucí. Tak tihle ti si vytvoří profil v našem Diversity Talent Poolu a firma, která hledá, ale zároveň je otevřená, vítá tu rozmanitost, tak vypíše inzerát a algoritmy je propárují. A potom vlastně takže jim přijdou notifikace a oni se propojí, zavolají si, pozvou se uchazeče, uchazečku na pohovor a vlastně se to řeší po svý vlastní ose. Ale tahle aplikace vlastně vznikla z toho, že já jsem se často setkávala přesně to, co jsi říkal. My bychom chtěli zaměstnat, ale kde jsou? My chceme zaměstnat ty maminky, my chceme zaměstnat ty starší. A kde jsou? A já zase slyšela z té druhé strany, my bychom chtěli jako tu práci, ale mě třeba ani nepozvou na pohovor, protože se zeptám, jestli tam je bezbariérový přístup. A nebo u pohovoru prostě je vidět, že nebo i mi řeknou, jako že vysloveně přijímá diskriminace, řeknou, že nejsem dostatečně reprezentativní. A ty lidi, na jednu stranu ty lidi vlastně ani neví, což už je jako v rozporu s nějakým antidiskriminačním právem, takže jak se hájit. A vzdají to, mají velmi nízký potom sebevědomí. Takže ta myšlenka tohle projektu vznikla, tak jim pomůžeme, tak je propojíme. Takže tak říkal Tinder, ano, ty algoritmy to propárují, najdou je a takže se známí. Šité na míru, to je skvělý v tomhletom. No. Řekněme, že jsem teďka majitel firmy, která se rozhodla změnit přístup. Potřebuju k tomu nějaký velký peníze, velký rozpočet, anebo stačí možná i nějaký maličkosti, kterými jde začít a můžou udělat velkou změnu? Vůbec na to nepotřebuješ nějaký velký rozpočet. Jo? Tam je spoustu malých, drobných věcí, které ten zaměstnavatel může dělat. A vlastně si třeba ani neuvědomí, že nejsou, že tam chybí v těch procesech. A i kdybych měla být konkrétní, tak pokud ty jako zaměstnavatel chceš vítáš tu různorodost, chceš dát to a máš i třeba jako k tomu ty prostory, jakože se samozřejmě nutno říct, ne každý zaměstnavatel může vzít osobu, která je na vozíku, protože prostě ty prostory k tomu nemá. A pokud ty ten zaměstnavatel seš a já si tě podívám na kariérní stránky a na inzeráty, jak zní, tak pak já z toho můžu vyčíst to, tady ale já vůbec se nenajdu. Tady ty inzeráty jsou zaměřený na mladý, perspektivní, dynamický a podobně. Krom toho ještě, že se často i dneska objevuje jenom v tom mužském rodě. Hledáme manažera, takže dát si opravdu práci s tímhletím. A co to stojí? Tak někdo, kdo tě dělá kariérní stánky, tak prostě změní tu tonalitu a zároveň to, že když já bych měla jít na rodičovskou a jsem už jenom pro tebe to číslo někde v nějakém archivu, kde vrátí se za rok, za dva, tak proč jako vlastně roztrháš ten kontakt se mnou? To jsou drobné věci. Na to nepotřebuješ rozpočty. Nemusíš stavět hned jako školku. Takže často jde i třeba o formulaci toho, jak vypisujeme třeba pracovní pozici, nebo jaký volíme jazyk. Vlastně i takovýhle maličkosti můžou udělat. Přesně tak. No. Zajímá mě, jestli když potom máme třeba v tom pracovním kolektivu, když je ten tým diverzní, přináší to sebou, nechci říct nějaký rizika, ale třeba nějaký potenciální komplikace, na který je nutný myslet? Může to mít nějaký úskalí? Samozřejmě. Samozřejmě, protože si představ, že ty máš nějakou svoji sociální bublinu a teď přijde jiná sociální bublina, teď se propojí a teď tam, jako co tam může nastat, jo? Nedorozumění. Z nedorozumění to může vyeskalovat do nějakého konfliktu, takže tam je právě třeba
snaha jako trošku otvírat těm lidem, zaměstnancům, ale i těm manažerům to myšlení, nevidět jenom věci in the box, ale jako přemýšlet trošku out of the box, učit se od těch ostatních a být si vědom těch překvapení, které tě můžou potkat v momentě, kdy ty tvoje dvě sociální bubliny se protnou. Být si vědom těch předsudků, protože to je ten největší bloker, který může být k tomu, abych já si v té kuchyňce prostě dala do kafe s někým, s kým si myslím, že vlastně jako je, nemám si s ním co říct. Takže to vlastně i o to se snažíme v těch různých programech a v rámci strategií měnit to myšlení, což je jako velmi dlouhodobý, ale nějak se začít musí. Jaké jsou poznávací znaky možná nějakých prázdných gest nebo prázdného gesta, když nějaká firma se chce tvářit, jakože jde naproti, ale ve skutečnosti tím možná chce jenom zalepit tu poptávku, ale ve skutečnosti nic moc neudělat. Tak jak zpravidla vypadají tyhle prázdní gesta? Já jsem se naštěstí moc nesetkala s těma prázdnýma gestama, že to je jenom po povrchu něco uděláme. Možná tohle bylo dřív. Víc. S tím, že ta snaha byla jenom taková jednorázová. A jako i osobně, já jsem se setkala s nějakýma narážkama od zaměstnanců, že tohle je jenom marketing, že ta firma to dělá jenom pro marketing. Ale to třeba mluvím tak 2 roky zpátky. Samozřejmě, jako ano, asi se objevují firmy, my s nimi úplně nespolupracujeme, s firmama, který by to měli jako nějakou zástěrku, jako nějaký marketing. Mně to nedává osobně vůbec žádný význam a smysl, takže to je oblast, kam se úplně nechceme spát. No a na závěr ještě, když se zamyslíme nad tím, jak jsme na tom třeba jako země v porovnání s ostatními nebo v nějakém mezinárodním kontextu, možná ne úplně nutně tak moc západu jako třeba střední Evropy, abychom nešli tak daleko. Jsme na tom dobře? Jsme na tom špatně? Lepšíme se? Horšíme se? Tak je. Spíše bych řekla ten vývoj v České republice, to se lepšíme samozřejmě, jde to pomalu, drhne to někde moc, ale lepšíme samozřejmě, ještě jako nutno říct, nestojí to jenom na firmách, jo? Takže taky jako politika hraje velkou roli v tom, aby i těm firmám pomohla. Příklad, flexibilní pracovní úvazky. Tak v porovnání s jinými zeměmi, já tohle to asi úplně nechci srovnávat, protože je jasný, že v Americe, v západoevropských zemích jsou tak o 15 let dopředu. Proto jsem na ten západ nechtěl tolik chodit. No. Vím, že to je rozdílný svět trochu. A zároveň jako ta politická korektnost tam je. Tam je někdy až jako ad absurdum, že lidi se prostě potom bojí mezi sebou mluvit. Sousední země, nebo když půjdeme na východ, tak jako jenom z toho, co málo vím, já nemám jako zmapovanou úplně tu situaci, ale skrz moji dřív práce, co jsem dělala pro Radu Evropy, tak mám jako různé přátelé z různých i v těch východních zemích, tak tam je to tak jako někdy, kde se zastavil svět, jo. Když si třeba vezmeme takovou Moldávii, tak to já i sama si pamatuju, že jsem tam byla před pár lety, tak jednání s těmi lidmi velmi těžký i třeba pro lidi na vozíku vůbec pohybovat se na ulicích a v tom firmním prostředí, tak tam se jako to tak nežije tak asi jako tady v České republice a na Slovensku, ale jak říkám, no, asi porovnávat úplně není, spíš pojďme se zaměřit na ten vývoj, který je v České republice a na Slovensku, kde to bylo dřív a kde to je teď. Tak možná průnik dvou světů, kde se to ale pomalu, ale jistě zlepšuje. Tak držíme palce, ať se to třeba i díky tobě daří stále zlepšovat. Díky moc, že jsi přijala pozvání do Growby v Google Talks, ale my ještě nekončíme, protože na závěr pro vás máme 5 tipů, jak se každý den chovat více inkluzivně.
První tip je, uvědomte si, že máte předsudky, protože předsudky mají všichni. A když si uvědomíte, přiznáte si, že je máte, tak se vám uleví. Druhý tip je umět s těmi předsudky pracovat. Zpomalte. Zpomalte v přemýšlení, v rozhodování, v komunikaci. Náš mozek jde na autopilota, tak občas jim dejte tu brzdu, šlápněte na tu brzdu, než se nějak rozhodnete. Třetím typem je propíchnout svoji sociální bublinu. Každý má svoji sociální bublinu nebo bubliny. Vyjděte z té komfortní zóny, protože za prvý to je nejlepší učení a za druhý tím se dozvíte i sami o sobě něco a nejenom o těch druhých. Čtvrtým typem je buďte zvídaví. Jako malí děti, ty se rádi ptají, tak nebojte se ptát. Zjišťujte informace. Neberte jenom tu jednu informaci, kterou dostanete, ale trošku pátrejte víc. No a pátý tip je buďte laskaví. Laskaví k ostatním, ale laskaví i sami k sobě.